Dobrý den, vítejte u mě v kuchyni. Dneska budu dělat vepřové maso na mexické zeleninové směsi. Takže tady si rozpouštím sádlo a na tom sádle si orestuju maso. Aby bylo důkladně orestované, tak ho budu dělat na dvakrát. Protože potřebuju, aby to dno bylo jenom pokryté. Takže jsem to rozdělila na dva díly. Až to orestuju, tak budeme potom pokračovat. Tak, teď tam přidám restovanou cibulku. Ten zbytek toho masa a přidám koření. Takže osolím. Dám letý pepř. Přidám gulášové koření. To tam dám takhle dvě lžičky. Mletý zázvor. Jednu lžičku. Nové koření mleté. Tam dám také jednu lžičku. A to bude z koření vše. Teď to promíchám. Tak a přidám tam mraženou mexickou zeleninovou směs. Nedám jí tam všechno. Takže to promíchám, podleju. Zase, aby se mi odvařil ten výpek, protože se to tam trošičku zapeče. Nechám odvařit ten výpek. Myslím, že tam můžu dát všechnu tu zeleninovou směs. Ten hrnec není nijak veliký, takže pak to zřejmě přendám do většího. Ten papiňák použiju jenom pro urychlení vaření. A dodělám to potom ve větším hrnci. Tak, podleju to. Ještě to nechám chviličku odvařit. Tak. Hrnec zavřu. A od bodu varu to budu vařit 20 minut. Takže si ho zavřeme. A za 20 minut, až potom otevřu hrnec, přendám si to, tak budeme pokračovat. Tak a můžeme pokračovat. Papiňák jsem použila jenom pro urychlení vaření. Teď jsem si to přendala do většího hrnce. A
zahustím to, rozšlehala jsem si hladkou mouku s vodou, takže to teď zahustím. Dochutím si to. Až to ochutnám, tak uvidím, co to ještě potřebuje. Nechám to 20 minut provařit. Takže vidíte, že zase vařím z toho, co doma najdu. Nejsou to žádné osvědčené recepty. Prostě co doma je, z toho se dá vždycky něco uvařit. Ono základ vaření je vlastně koření. Když se nad tím zamyslíte, tak i takový bramborák jsou v podstatě brambory, vajíčko, mouka a ostatní dělá koření. A tak je to u všech jídel. Takže teď to nechám 20 minut provařit a potom si nandáme. Tak a máme hotovo. Já jsem tu omáčku ochutnala a musím říct, že je naprosto dokonalá. No teď mě napadlo, jedna paní mi tam psala, že kuchařka se nemá sama chválit. Takže beru zpět a pokud to budete vařit, budu ráda, když mi napíšete do komentářů, jak vám to chutnalo. No, všechno je to v podstatě o koření, jak už jsem říkala. Jde o to, že když do téhle ty omáčky dám jiné koření, bude to zase úplně jiná omáčka. Takže co se doma pohledá, když se k tomu přidá koření, když se to nějak hezky zkombinuje, tak vždycky budeme mít výborné jídlo. Takže si nám dáme. Vypadá to takhle, ta zelenina je v tom opravdu hezká. Já jsem opět pokecala talíř, takže to zase utřu. Pro dnešek máme hotovo. Vám děkuju za komentáře, za lajky, za odběry. Těším se na příště. Mám toho před sebou ještě hodně moc v plánu, takže doufám, že se ke všemu časem postupně dostanu. A mějte teda hezký den. A těším se na příště.